Sei mal nice. Nice. Ja mám nejsi. Já jsem neviděl nikdy, že tě jediný anime. Kam co se jako stalo, kurva? Proč nejde modro? Kam padal jsem tam, protože jsem si potřeboval vzít quest, chápeš? Jak si ten meč? Teď budu litovat toho, že jsem si nevzal to SMGčko. Takže nejde střílet přes prdy. Hádám, že bude taky Deepix Champu. Super. Aha, pozor! Kamu nechcete se třeba pojebat? Střílej! Ježiš, já to až jdebu. Hned další týpek sem. André Max. A jak jsem Maxi. Ta super jedinka, o co byl za skin, byl s čempa na milion. Zase rána nula, že jo. Za prvý vidím hovno přes ty buildy, protože prostě, nevím, asi už normální buildy na performancu odstranili. A hru to jednou za týden, že jo, že je mám v piči. To je banger song, ne? Kurva, sprintuj. Tenhle song je 5 minut jenom tohle. Název. Hydrogen. A rány bez stavení. Super. Se někoho potkáme z toho inside na vedvála. Kamo, podkope nás! Co dělá ten trotl? Kde je ten týpek jako z té zóny? Jako skápal nebo tohle je on? Kámo, to se normálně že posral, ne? To si děláš piču, že fakt byl v té zóně. Pojeb sekundo. A nula vyjebana.
šupí vzal nějak zmrt. Ježiš, jebana. Halo, proč ho nestřílí ten týpek, co střílel mě? Už to jsou nuly, jebana. Kama... Ne, vy jste ležit píčusová, já to jebu. Ach jo. Čalo by fucking opic. Čau, Vítě. No já jsem atlanzy, mě se taky prostě nechce stavět. Proto jenom obskaku a dělám hovnák píčus. Skápt! Se posral, ne? Fucking road pussy. Yeah. Můžu prosím vzít to? Ono je prosím! Já to ležit mrdám tu hru, fakt pojeb se mu starde vypčená smažko, vole. SMGčko je prostě stuck v zasraný stěně, kámo. To je drum shotgun už, co? Dobrý, jebu tě. Nulo. Vojskra. Kam, kde jsou všichni, ale tady nikdo není. Tam je dosáhá jedna me... Pičo, kapitán Amerika, tady se schovává, ty kokot! Stoj! No, prostě tohle je open league, kámo. A ne tam ty idioty, co potkávám. Broken matchmaking. Když nás někdo tak moc podkope. Dobrý, to byl snad už poslední decent effect. Takže tady snad budou jenom samý nule. Kamo, nemusím hrát ale jedna ve celý lobby. Jako... Zase se uklidněte, damanti. Nech se třeba hodit toho týpka, však na něj taky musí mít uhel, ne? Kde je? No jo, taky se na tebe dostane, v klidu. Musí pro ten Kraumin. No tak to byl nehorázný play ovšem. Už jo, má high ground. No a ty koko, season 3 tady hraju. Ježiš, ty koji legit přeplot palici. Jo, se mi to prohraje ještě nula, pane bože. Které jsem nedal zeď. Kámo! Můžeme jako došlo matro, ne? No, přesně tohle jsou ty nuly matnajzy, čím na to prostě, jak to týpek hraje.